Ty vy už jste tady zas. No ty blávo. No nic. Máme tu pátek. Nevím, kde začít. Je to tolik od minulého víkendu, co se nenatáčel, že prostě nevím. No, minulý víkend jsem moc nenatáčel, já jsem se byl pojel na rally, samozřejmě jsem si blbeček nechal doma kameru a v kameře zůstala i paměťová karta. Takže jako v telefonu nemám nic. Jinak úplně jsem nadšený z toho počasí venku. Chčije. No. Máme týden do závodu. A máme v podstatě už všechno. Jo, máme všechno. Máme gumy. Ukážem si to všechno, takže máme gumy. Máme tady připravený skoro disky, akorát to chce dát do toho plníče, obrousit to, připravit to. Máme výplně dveří, máme nasazený čelní okno, což jste viděli v minulém videu. Máme skla s bezpečnostníma foliema, ve finále to bylo takový trošičku hektický. Ve finále úplně jsem to celý překopal, zrušil jsem objednávku, protože na pána nebyl už spolehnutí, bylo to objednaný nějaký 3 neděle, takže jsem to zrušil a vzal jsem to tak nějak ještě trošičku jinak do vlastních rukou. Takže máme okna, máme polepy, co tam ještě máme? Máme nový svíčky, nový kabely ke svíčkám, ve finále se to všechno povedlo. A jediný, co nám chybí dodělat ty disky, doskládat auto a já už nevím co. Já jsem tak unavený, zase jsem stával ve 2, jsem byl od 3 v práci, takže už to na mě nějak padá. Zaplať pánbůh, dneska nic dělat nebudem, protože Mitfára má nějakou oslavu, mají nějakou návštěvu. A takže jsme se domluvili, že to uděláme zítra všechno, takže fotřík vezme disky, ty nastříká, já musím ještě do pohoří odvést klukům kompresor. My to tady nějak vymyslíme s tím nastříkáním těch kol, asi vezmeme ten náš starý, ten fotřík říkal, že to teda s tím dá, tak jsem na to zvědavej. No, co dál? Docela nervozita, ale natěšenost. Nervozita spíš z té technické přejímky, no. Samozřejmě chybí pár detailů, to se všechno musí prostě dovyřešit do teďka, co to prostě půjde tu ten celý víkend. Chtěli jsme je testovat, bohužel to nestíháme, protože nejsou lidi, kdo by obuli kola. No a co víc k tomu říct. V podstatě jsem v to nedoufal, že to stihnem, ale vypadá to, že možná jo. A takže jdem se na to mrknout. Takže tady jsou takhle připravené disky. Máme 2 sady. Tady už je jeden tak nějak připravený jakože do barvy. Tuto já moc neřeším, stejně jak to bude obmácený od těch kamínků. Jedeme na těch gumách. Toyo Proxes jedeme 14. Já teda tomu moc nevěřím, ale nevím, no. Každý na to máme svůj názor. Snad to bude fungovat. Na to, že je zima, tak jako lepí furt, pěkně. Jinak, brzdovou kapalinu máme, jo, tuto jsou výplně dveří. Do těch předních řidičovi a ke spolujezdci. Potom jsem koupil tuhle brzdovou kapalinu. A musím říct, že jako bomba špica na brzdy. Jako docela jsem se bál, abych se nevytřískal zuby, teda respektive ty, co mi zbyly. O volant. Takže co tu máme dále? Ještě něco jsem kupoval. Jo, koupil jsem si rukavice, ty ukážu potom. A funguje to, zapojím, už mi nekloužou ruce, protože jak svařuju tím drátem a to, tak se občas spálím, že ano. To je nemoc povolání. Tak už mám úplně hladký, mám úplně spálenou kůži, hlavně tvrdá jak štolverky, když to mažu.
No nic, přesuneme se do auta, já jsem to všechno nechal v autě, protože to jako není kam dát. Jinak, tady hled je okno s bezpečnostní folií, fakt povedlo se jim to, klobouk dolů. Kabely ke svíčkám, já nevím, jestli v tom něco uvidíte, snad jo, já tady nemám tu. Nový svíčky, ty koupil Mitfára, jsou to Bosch Platinum, tak jsem na to zvědavej. Folie, polepik, ještě koupil náhradní tu, náhradní chlazenou kapalinu, takže a polepit já musím vzít domů, rozložit to. Jo a tady dokonce máme je i s atestem, ty okna, jo, máme v nich atest, že doopravdy v tom máme bezpečnostní folii. Takže stůle s tím by nemusel být na technické přímce problém. Jinak mě už to nepřemýšlí, jak jsem unavený. Kruci písek. Jinak pro ty, co jakože sledují, tak doufám, že to dokoukáte do konce. Je to jenom takový informativní video, to jsem měl říct na začátku, ale to je jedno. Vidíte to sami, už 55. přes 9. Jo, jinak na ty disky, když by někdo pískoval disky, je to nějaká novinka, je to tady to. Je to jakoby plnič s kitem, musí se k tomu koupit zase speciální ředidlo, což máme tady. No, takže takhle, ale funguje to. Musím říct, že to opravdu funguje. Polepis asi možná ukážeme vevnitř. A nebo radši ne. Já vás nechám v napětí, ať se máte na co těšit. Jinak, Robin zveřejnil video, jak mi pomáhal. Zhejtili mě tam za přední rampu světelnou. Já teda nevím, jako o vzhledu to moc ta světelná rampa není, spíš aby o to, abych jako viděl v té tmě. Protože když se to všechno povede, tak bychom mohli jet i v noci a chtěl bych, aby jsme jeli v noci. Mně se to líbí večer. Jo, koupil jsem nový voka do pásů, ty mám někde tady, ono jak je tady bordel, se docela těším. Ne, to není ono. Se docela těším, jako až se to tady uklidí. No a tuhle z toho budu muset všechno poskládat, protože to se mnou jede na závody. Táta nemá radost, respektive fotra. A já už nevím, co dál. Já bych vám natočil karkulku, jenomže ono tam bude hovno vidět. Počkejte, zkusíme to, že jste to vy. A já jsem tak natěšený, že neodmítám nic. Tady máme karkulindu. Máme už tam pásy, akorát dozadu ještě se to musí dodělat, přidělat plechy. Dal jsem tam tu folii na ty budíky, takže už to není takový hrozný, jako to bylo. Mě to teda neoslňovalo, ono to v té kameře trošičku jakože dělá divný kontrast. Dosvítíš se, ty svině. Jinak samozřejmě, kdo by se ptal, samozřejmě kola zásaditě bílý. A vypadá to na 99%, že to bude první auto v týmových barvách. Plus se ještě budu vracet pro nějaký polepy ohledně reklam, protože ty, co mi dělali ty samolepky, tak mi dali malý. A když už teda jako to stihli za tu krátkou chvíli mi to udělat, tak jsem řekl, že takhle ne. Takže ještě půjdu pro jedny samolepky a
No, ono jich možná ve finále bude víc, jo, protože se mi něco povedlo, ale to nebudu ještě přebíhat časově. Takže nám držte palce, aby jsme to za ten víkend složili. A asi zřejmě nepojedeme testovat. Asi se to projede jenom v pátek před závodama na těch 14, jak se to chová. A uvidí se možná ještě dřív. Já jsem takový blázen, že... No, už se fakt těším lidi, já už se těším. Doufám, že nepřijde hnedka ze začátku zklamání, snad ne. A já nevím, do takinka fakt kam jsem to dal. Jo, už to mám. A tady těch igelitek mám hodně. Jo, koupil jsem takovýhle voka. Ty, co závodí, to znají, nebo mají to sportovní pásy v autě. Tak to na 100% znají. Koupil jsem jich asi 8. A tady by měly být 4, protože 4 už jsou v autě. Jsou na nich přichycený ty pásy. Jinak předstih jsme tak jakž tak nasyštelovali. Musí se tam že dát ty podlážky, pak držák hasičáku, komplet celý auto vzít, trošičku to umýt a začít lepit. A to je už dneska všechno. Já už nevím, co bych měl povídat. Mě to nebaví furt povídat a nic nedělat, když to tady vidím takhle. Umět lakovat, tak to nalakuju sám. A musím říct, mně osobně se tu ty disky doopravdy líbí. Na té červené, na té karkulindě, než tuhle ty. Ty jsou takový nemastný, neslaný, ale tuhle ty tomu budou slušet. Mně nevadí, že to tady nemá ty ničím pokličky, ale i tak prostě mi se to na tom autě líbí. Jo, ještě mi Tvára dokoupil ventýlky, protože jak se to pískalo, jak jsem to celý musel vyříznout, musí být úplně čistý. A teď je otázka, kdo to bude obouvat. Jo, furt tady mám. A já od zítra musím začít točit. A hlavně se vyspat. Protože mě už to doopravdy nemyslí. No, toť asi vše a já si dám cigáro, popřemýšlím a půjdu asi doopravdy spát. Jinak doufám teda, že ty gumy doopravdy budou fungovat, jako. Já osobně si myslím, že budou. No, Toyota Tires Proxes T1R. Akorát to jsou docela salámy, no. 195 na 45, 14. Akorát mi štve, že jsme nestihli koupit převodovku a co tam ještě? Helmy, interkom a sína helmy, kruci písek. A to nám už nezbylo. Plus ještě tuhle to se dá na rám, aby jsme si neotloukli ty helmy, co teďkom budeme mít. Je to tak nějak provizorium všechno. Do dalších závodů to chci mít všechno už hotový. Já jsem prostě člověk, který když to nemá ve finiši udělaný, tak prostě nedá pokoj. A jsou ze mě i nešťastní v práci, protože já rozjedu jednu práci a už jim nepřijímám druhou zakázku, třetí, čtvrtou, pátou, už prostě ne. Já dokud nemám jednu zakázku hotovou, tak další nejedu. A asi už fakt doopravdy všechno. Jinak teda díly jsou po Polaku, což si myslím, že jste viděli, protože já už nevím, co jsem dával do těch předchozích videí. Funguje to, startuje to, vrčí to a hlavně to žere jako tank. Protože je pár průjezdů a je tam čtvrtka nádrže v řiti. Musím ještě dost natankovat a to nevím kdy. Plus natankovat kanistry. Jo, je dobře, že jsem si vzal od čtvrtka dovolenou. Ale jsem rád, že to v práci docela podporují ten motorsport. A když to všechno klapne, tak budu nadmíru spokojený. A bude to super price, no. Hlavně dojet a nerozbít to. I když to už budu říkat před závodama taky. Že čím více blíží závody, tak ta modrá bestie dostává čím dál tím větší kotel. A já už se začínám trošičku rozjíždět, no. Do ideálu toho má pořád daleko. Toť vše. Já asi doopravdy půjdu chrápat, dám si horkou sprchu a půjdu hodit jumping,
protože já už jsem nějaký fakt už káo. Včera jsem tam byl v práci dost dlouho. Potřebujeme kačáky potřebujeme. Protože to stálo už moc peněz. No, tak to je všechno, lidi. Já jsem rád, že jste to dokoukali do konce, že ty, co nás sledujou a fondí nám, tak to určitě dokoukali do konce. Držte nám palce dál, ať nám to vyjde a dojedeme do cíle. Jo, takže takhle. Takže to vidíte, zaplať pánbůh se to tak nějak povedlo, všechno tak jak má. A teď doufat, že se nic nepokazí a že všechno půjde podle plánu. Což znamená, že to tak nějak je všechno, no. Takže okno jste viděli, to uvidíte v druhém videu. To je za ten poslední, protože se skoro nic neudělalo. Akorát jsme večer vytáhli auto s tátou a byli jsme štelovat ten předstih. Zkoušeli jsme tady ještě svíčky, protože ve finále, když jsem ji otevřel, tak začal vypadávat jeden válec. A nevíme doteďka proč. Vyměnil jsem kabely, co tady se mi válely. I s rozdělovačem, palec jsem teda zatím nechal, tak když to bude dělat furt, tak ještě vyměním palec. Ale ve finále od těch 4 do těch, dejme tomu 7, tak prostě jdou všechny 4. Samozřejmě bude to mít ještě nějaký mouchy, který jsme chtěli vychytat na testování, ale jako v tuhle počasí a v tuté zimě. Do prkínka já už chci teplo. Už mi to prostě sede to zima. Zima. Takže jo, takže nám držte palce a já vám děkuji za vaši podporu. A doufujeme, že vyjedeme. Máme tak nějak všechno v podstatě zajištěný, máme zajištěný podval, to mi dneska říkal Mitféra. Koho by to zajímalo nebo se chtěl zeptat, tak už dopředu říkám, najíždět se bude s Octavií. U Pavla zůstanou všechny vlastně servisní věci, možná, že budeme mít dodávku, to ještě nevím, je to všechno v plánu, všechno se ještě musí dojednat. Ale určitě se pojede s mojí Octavií, karkulka, podval, ale teď se ještě na 100% neví, co to bude tahat, jestli to ve finále odtáhne Pavlovo Golf, anebo to odtáhne dodávka. To je ještě všechno ve hvězdách, ale každopádně už doufám, že se nikde nic nepokazí a že to prostě všechno klapne tak, jak má. Já ani nevím, jestli to video budu nějak stříhat, asi ne, protože už jsem fakt KO, asi tam jenom hodím loga, aby to nějak vypadalo, ale nechci se s tím tolik zase bobrat, protože furt se ten program seká do prkínka. Už nevím co, už jsem to přeinstaloval, nainstaloval, updateoval, nic, furt se to seká, nějak to nestíhám, budu se koupit nový notebook. Já mám teda mimochodem teď stolní a ten už je starý a má toho už dost za sebou. Já jsem si ho stavěl v roce 2009. Jo, 2009. A už je prostě zastaralý. Takže, tak, to je nějak všechno. Já doufám, že jsem na těch samolepkách na něco nezapomněl. Jirka už ode mě dostal samolepku, nebo respektive ne samolepku, dostal ode mě jmenovky, protože jsem mu je slíbil. A doufám, že si při závodech aspoň trošičku odpočnu, že se nám nic nestane, že prostě pojedeme lážo, plážo, no když udělá, já nevím. Ano, nesmí se hlavně nic pokazit, musí technika fungovat, všechno musí být super. A pak budu nadšený, spokojený, takže jo. Tak teď se doopravdy s váma rozloučím. Tady dokouřím, típnu to. Budu to hodit na YouTube. Hodím sprchu a jdu spát. Protože ráno mám budíček a jestli bude takhle chcát, tak to chce hodně energie. A hodně silný nervy. Já jsem teda tady měl zatopit, ale já už to fakt nedávám. Hlavně nehorázně mi pálí oči dneska. Po dlouhé době. Jsem zase včera v té práci trošičku přehnal, takže
se musím nějak dospat. Máme teda prodloužený víkend. A já doufám, že se v neděli neožerete. Protože já nemůžu chlastat, nebo takhle, jak se ožerte a zapijte to i za mě, pijte za mě a i to. Takže jo, to je vše, jenom takový povídání zase opět. A to je tak nějak všechno. Takže se mějte, držte nám palce, sdílejte, lajkujte, odebírejte. Tyhle, to už jsem neřekl krucinádlo, asi myslím, že po druhý na tom mým kanálu, no nic. Takže se mějte, držte palce teda. Takže jo, takže čágo.